Hezký den vám všem, začíná pořád Jistě, pane primátore, a v něm zazní tentokrát dotazy vás, Plzeňanům. Hezký den, pane primátore. Dobrý den. My jsme vyrazili s kamerou do ulic města, tak se podíváme na to, co jsme natočili. V Plzni bezpečně? No to teda rozhodně ne. Co by se podle vás mělo vylepšit? Měla vylepšit? Tak aby třeba v noci chodili třeba taky nějaký hlídky nebo strážníci, aby dávali na to na ten noční život pozor. Jo. Jak je to vůbec se strážníky a policií na nebezpečných místech? Tak já nevím, jestli můžeme hovořit úplně o nebezpečných místech. Víme, že jsou určité problémové lokality a jsou dokonce i blízko centra v minulosti a částečně už ten problém opadl, byla americká třída, především v nočních hodinách, o víkendech. To znamená, tam jsme měli nasazeny a máme stále nasazeny dvojčlenné hlídky pravidelně v těch exponovaných časech a v těch dnech. To znamená, trvale tam chodí kolegové strážníci, včetně psovodů. Stejně tak nesmíme opomenout roli policie České republiky, která není primárně zatížena pochůzkovou činností. To je role městské policie, ale i policie České republiky díky pořádkové službě je připravena podpořit bezpečnost a zasahovat v případě nějakých nepříjemných událostí. Co se týče strážníků, tak my jsme za poslední léta významně zvýšili počet těch lidí a nejsou to lidé, kteří by měli sedět v kanceláři či na služebnách, jsou to lidé, kteří jsou v ulici. Já jsem minulý týden diskutoval se skupinou lidí na Vinicích toto téma. Oni se mě taktéž ptali nebo připomínali mi, že těch strážníků je třeba právě v lokalitě Vinice vidět málo. Já jsem nakonec na základě i konkrétních dat je ubezpečil, že ty lidé opravdu na ulici jsou myšleno tím strážníci a že nás chrání. Vy tedy nechcete to nazývat nebezpečná místa, nicméně přece jenom ty obyvatelé to tak vnímají. Jedním z nich je například Borský park. Mm-hmm. Jak je to s ním? Chodí tam hlídky? Chodí hlídky, pravidelně navštěvují. Otázka Borského parku si myslím, že souvisí především s tím, že se tam pohybují, nebo respektive Borským parkem procházejí lidé, řekněme, bezdomova. Lidé, kteří mají, řekněme, negativní návyky, to jsou ty, kteří chodí, většinou jsou to lidé drogově závislí a mají třeba psy a obtěžují to okolí. To znamená, ta bezpečnost, já samozřejmě stěžovatelce plně rozumím, ale ta bezpečnost jako taková je především pocitová. Pokud bychom se podívali na statistiky, byť mě možná diváci nebudou věřit, tak ta Plzeň se, co se týče, řekněme, nápadu trestné činnosti či přestupkové činnosti, tak se významně se zlepšuje, ale kde máme problém, protože obecně bezpečnost je široké téma, tak je třeba nebo doprava a nehody. A tím mi nahráváte na další dotaz, protože ten se právě bezpečnosti v dopravě týká. Podíváme se na něj. Tak například jdu na zelenou, jo, jede mladý kluk za mnou, malé mě srazí a ještě dostanu vynadáno, že chodím špatně po silnici. Bezpečnost v dopravě. Jak hlídáte bezpečnost například na rušních křižovatkách, například v sadech 35? No, tak to je velmi zajímavá otázka, děkuji za ní. Ono to totiž z pohledu městské policie, tak ta role, řekněme, není příliš velká. My nemáme právo řídit křižovatky, nebo naši strážníci nemají právo kontrola vozidla třeba z pohledu technického. Pouze mají právo, byť se to většiny Plzeňanům nelíbí, určitě mají právo měřit. Ale teď třeba, pokud se bavíme o nejrušnější křižovatce sady 35, tak ta je trvale pod kamerovým dozorem, který spravuje město Plzeň, tedy správa veřejného statku města Plzně. Nicméně je k dispozici především policii České republiky. To znamená, policie České republiky a městská policie přes kamerový systém sledují dopravu, řeší dopravní situace. A v rámci SMART to budeme chtít ještě posouvat dále. Ale každopádně bych chtěl říct, že třeba teď v této době
zhruba 2 měsíce vidíte strážníky městské policie a policisty České republiky, tak je vidíte na americké, protože tam docházelo, a já se omlouvám za ten výraz, ale ke špuntu, to znamená, kde protíná Klatovská americkou, tak tam nám bohužel stála vozidla v křižovatce, byť je tam dnes vyšrafován ten prostor žlutě a nesmí se tam stát tak, aby byla křižovatka průjezdná, přesto se tak nestává, tak tam aktivně působí obě dvě složky a snaží se tu křižovatku řídit nebo pomáhat při řízení, aby tam nedocházelo k dopravnímu kolapsu. Tak zodpověděli jsme první dotazy Plzeňanů. Věřím, že příště se podíváme na další. Já vám pro tentokrát děkuji za rozhovor. Já také děkuji a děkuji za pozvání.